přivítala jménem divadelního spolku Návrat. Připravili jsme si pro vás pohádku s názvem Jak si peklo v pekle zavařilo. Pohádka má 2 dějství s 15minutovou přestávkou. Přejeme vám příjemnou zábavu. Tak, ještě přidám trochu rampuchy a budu mít konečně hotovo. Kde jen mám? Zelený prach, popel, vlas. Co dělá vlas mezi to? Ale tak to zase jindy. A tady je půlšvorec a hovotan. Ten krásně voní. Bonifáci, pojď ochutnáš. No už běžím, to bude dobrota. Popálce si jazyk, slinu, rychle, slinu. Je to normální, Bonifáci, co zase vyvádíš? Slinu. Slinu máš vrničku, čertisko, až do dna. Ne, Plašeno, ale tu jsem nestačil třeba. Raději probudím Krišpína, teď já momentálně nikdo nepoznám. Ale nikoho probouzet nebudeš. Kdo ví, kde zase zašitej. Ochutnám si to raději sama opatrně. Fuj. Tak to je po čertech dobrá rampucha. Naberu do misky a donesu ochutnat Frankovce. Jistě mé schopnosti ocení. A až bude peklošen, tak já nebudu mít konkurenci. Jsem si jistá, že Frankovka ani na pobočce nebude. A když bude, tak se Luci zase rozčertí. Pamatuješ, když ji nesla kapušu? Kapuša lítá vzduchem. Na to nejde zapomenout. Jdu ji ochutnat radši sama, než bude lítat stejným vzduchem. Aho! Opatrně! Ať se neupaříš stejně jako já. Špatná není. Chystej se. Rampucha dopadne stejně jako kapuša. Nikdy Frankovku nepřekoná. I když špatná není. Jen by mě zajímalo, jestli jí to dělá schválně nebo ne. No, proč schválně? Co bys z toho měla? Frankovka je herdek čertice. No. Proč? Proč asi? Kvůli hlavnímu, pekelnému. Jo, ty seš jak ty ženský. Nahoře, ve všem vidíš něco. To ženský pohlaví se nezapře ani tady u nás v pekle. Nech toho a pojď si raději zahrát karty. Dlouho jsem tě neporazil. Každý to u nás ví, že Luci pálí za hargem. No a Frankovka mi to tak trošku znepříjemňuje. To je můj pohled. Můj. Ty pohlede, tak co teda? Karty ne, to není žádný adrenalin. Co takhle? Šlabrdo. Adrenalin, myslíš adrenalin? A člobrdo? Klidně ti za nimi napadnu, klidně ti je zavolám. A nebo co takhle plácano? Ať tě pořádně pálí ruce, jak budeš jistý. Plácano? No dobrá, ale na 3 prohrání Bonifáci. Bereš?
Já mám dneska počertej dobrou náladu, že by mě ta rambucha tak rozčertila. Pojď už! A ty nejsi vůbec v kopnici. První vyhrání a se bezeš. Co to plácáš, Bonifáci? Ty bys chtěla plácat. Už tě skoro máme vyrovnáno. Bonifáci, jestli ty prohraješ, tak budeš... Když špína polechta? Dobrá, ale jestli teď prohraješ ty, tak půjdeš polechtát a jde za ušima. Já se ničeho nebojím, budu I ty jedna koptava, nějak se nám skobrnila jistříčko. Frankovka, pak bys tady tam nevděčná, vrásčitá, vůbec si to nešmáklo a ještě těžce mi dáme ty kuchařky, tvoji pravátě. No, nemám já ale smůlu. Roce, já tě slyším hlasu, chlapi, to si ještě přiřídíme. Já mám takový pekelný vztek, že bych jiskry kolem sebe mohla plivat. A ty kuchařky, ty by ti mohli Frankovko taky zhodit, víš? Já si totiž asi nyní stojím, jakože se Luci jmenuju. A mám tě. Boj, to se mi ale ulevilo. Opravdu dva pořád šuškáte. Čertisko vás chvilku nepozoruje a vy zase něco vymýšlíte, že? To jsou ty vaše čertoviny, Tak šla, hrdinko, to bylo řečí. Já se ničeho nebojím. A podívejme na ní, na čertisko, jak se vykrucuje. Však už jdu, ne, však se nevykrucuju. Co je? Nehraj to! Já nic nehraju, ale viděl jsem někdy Argovi uši zblízka. Fuj, on má jedno ucho větší a druhý menší. Abych nezapomněla, ten vlas musím schovat pod do soutěže je už jenom pár dní. A co mám jako vidět? Připadej mi, obě stejná. Avo, nevyklucuj se! Ty nevidíš tu stále tou špínu za těma ušima, ty dlouhý chlupy nahoře, uvnitř, a prostě všude ty dlouhý chlupy. Já jsem věděla, že vymýšlíte nějakou čertovinu, vy čertiska! Co se to tu děje? Bába Hnojka a Bonifác. A do očí se mi podívej a ty Bonifáci taky. Kdo to byl? Povídám, kdo to byl, koho z vás to zase napadlo? On. Tak vy nebudete mluvit? Ale já vás zaskrotím. Přineste mi tí lůžiku, okamžitě. A co ty, můj Argo? Co ty jim chceš udělit za trest? Třeba já bych ti mohla pomoct něco vymyslet. Čertisko ohnivý. Já když vidím ty jiskřičky kolem tebe lítat, rád si nechám poradit. Já bych vám vaše velkosti taky rád poradil. Ty mlč, ani se mi nepřipomínej. Máš to pít pod kotlem a přitom pořádně nespíš. To si pak ti naši hříšníci nemají myslet, že jsou tady na rekreaci. A ještě zadarmo. A kde je Anciáš? Anciáš, však víte, je s Frankovkou, jak si na ní takhle dobírá. Větší hloupost si nemohl vymyslet. Už jen před tou představou se mi ježí všechny chlupy. Alo na to dřevo. Ale prosím tě, Margo, ty znáš Krišpína. Si podívej se na něho. Ty on to dříví neumí ani poskládat. Natož nasekat. A to už je v pekle nejméně 300 let. Nejraději bych tě poslal do senior pekla, předčítat pohádky soused. Pohádky před spaním.
Občas mi přijde, že tady dělám úplně všechno sama. Někdo něco začne a nedokončí, no. A musím přijít já. No, Luci, vy jste takovej náš konečníček. Cože jsem? Pomocníček, já jsem říkal pomocníček. No proto. Luci, nevíš prosím tě, kde mám nově upsané listiny hřišníků? Měl jsem je poskládat a nemůžu je najít. Ale vždyť to říkám, počkej, Arko, počkej. No tady, pod pekelnou zakázkou si měl schované. Skvěle, drahá. Skvěle. Hned je musím uklidit, aby se mi nestratili. No, koukám, pekelná zakázka 100/07 byla schválená, takže čerpmanti v pravém křídle začneme budovat nové ekologické nerezové kotle třídy 6. Konečně budeme světoví. Já se ráda o všechno postarám. Ano, to se mě hnedka zlepšila nálada. A kde jsou ti dva rychlíci zase? Člověk je pošle pro tu nejdůležitější věc v našem peklávaní, ani tu nedokážou přinést. Tak, prosím, pane pekelnosti, já říkám. Co mi tady křičí? V našem pekle se nekřičí. Ani ten dva, co jste vůbec způsobili? Podívejte se na to! Vlastně, Arko, co ti to tady vlastně vůbec zničili, co? No tady ten dokument! Dělal jsem se s ním 2 roky. 2 roky! A teď je to... Já jste říct v černé skvrně, že, pane Arko? Jistě! Přesně to jsem chtěl říct. Děkuji! Kde máme knihu říchu? Dobře, mám ji v ruce. Ale teď si to spolu vyřídíme. Luci, prosím tě, kde mám koči? Nerad bych, aby mi zas přinesli někoho odmáchal. Tady, Arko, pod pekelnou zakázkou. Děkuji. Tak se na to podíváme. A takže pekař Mlynář Kalous. Ten taky má ještě čas. Mlynářka Ševilová. No, ta se naštěstí dobře vdala. A tady to máme. Hospodská Lída. Číslo popisné 520. Z Višně. Tak, tato má tady paninka celkem pěkně zaplněné. Ani kolonka od pekelného ministerstva nezůstala volná. Ta je šikovná. Pošidila několik hostů. Zlá, závistivá, hamižná, ulhaná, nepřejícná. No a nechce nikomu nic půjčit a je nevěrná. Takže mládeži, čeká na vás náročná pekelná zkouška. Ale Arko, to chceš opravdu tak těžký úkol svěřit tady těm 2 mladičkým časům. Arko, vy se podívej, Alfa. Alfa, ty tam vidíte vlevo, kde vpravo. Vpravo. Arko, podívej se. Dítě to mám podívat. Luci, neboj se, samotné tam rozhodně nepustím. Vím, co by ta 2 nemehla nahoře způsobila. Zanedlouho je svatý Mikuláš a dorazí i nejvyšší vrchnou z vršku. Ostudu si nemůžeme dovolit, nepůjdu zase na kobereček. Tak to se mě opravdu ledilo a kdy máme vyrazit? Jak kdy máme vyrazit, ale kdy mají vyrazit? Půjde s nimi Krišpín. Krišpín už na Moravě byl, vyzná se tam, ale Krišpíne, to ti povídá. Ne, že budeš hrát v hospodě mariáš. Ostudu si nemůžeme dovolit. Na mě se můžete spolehnout. Už jsem řekl, a to platilo a platí. Pro hospodskou míru bude Krišpín
Kluci, prosím tě, všechno jim to vysvětli. Víš, já jsem z toho úřadování takovej celkem jako unavenej. A ne, že vy tam nahoře děláte ostudu. To by mě zajímalo, kde je ten ancián. Takže si dá ode mě poradit, že? To bylo samý ohnivý čertisko sem, samý ohnivý čertisko tam a zatím já tady zůstanu trčet v našem začouzeném pekle. Teta Uzla mi říkala, že to s ním nebudu mít lehký. Ale já jsem si naivně myslela, že můj šár na něho zapůsobí a ono zatím s velký prd. Říkala jste něco, Lucy? Ale nic, Afo. Bonifáci, Krišpíne, pořádně mě poslouchejte a Afo, ty si to raději zapisuj. To by ta naše Afinka, Fifinka taky musela umět psát čertisko jen ohnivý. Náhodou umím psát lidé škrtky. Už toho vy dva nechte a běžte 2 metry od sebe. Řekla jsem 2 metry od sebe. Krišpíne, prosím tě, běž mezi ně, ať můžeme konečně začít. A já si zatím všechno potřebné přinesu. Jasné? Metr od sebe. Jak to má změřit? No. A jo, já měřím 1,80 m. Metr je tady nad pupíkem. A mám nápad. A stůj. Nepohodí se. Ne. Bonifáci, ke mně. Tady. Ne na mě, ke mně. A běda, jak se přiblížíte na metr od sebe. A já jsem udělal klidně houška. Zdá se mi, že má Krišpín na nový symptom. Cože má? Symptom. Myslíš únavový syndrom? Afo, ty jsi opravdu motovidlo. Ty naděláš. Tak, syndrom, no. Vidím, že jsi opravdu beznadějný případ. Afo, on opravdu usnul. Tak to říkám. Tak na tuhle výpravu se teda fakt těším. Bonifáci, já se nemůžu dočkat. To bude dobrodružství. A možná se tam i zamiluju. Nebo někdo možná do mě. Přece je takový opravdický čertisko, jako jsem já. To se jen tak neví. Jako ty? To věřím. Ale Afo, že někdo do tebe... Vy dva, tady se nedá v klidu přemýšlet. Niko bude. Afo, No, kde ta Lucie? Je už to stání metr od sebe vůbec. Metr od sebe vůbec nebaví. mě taky ne. Afo, No, co takhle si zaskotačí? tak jo, ale Bonifáci, metr od sebe. Afo, No, dělo by to hudbu, co říkáš? no máš pravdu. Co to má znamenat? Krišpíne! Tak krásně si přemýšlel o životě. No, Luci, aby jsme to měli od začátku jasno. Říkala jsi metr od sebe. A jak jsi to měl změřit? No, já se troška změřit přesně. Měřím 1,80 m, metr je nad pupíkem. No, a na zemi se to dá nejlépe změřit. Já za sebe půjdu do kole, nebo co? To bylo orientačně řešeno. A vy tam to taky nechte. Šel jsem vám všechny blechy, nebo co? I čertíš. Krišpíne, prosím tě, pověz mapu, ať můžeme konečně začít. Ještě 2 kroky od sebe. Tak šup, ale nevypadá to. Takže v prvé řadě se musíme dostat na Moravu. To je ta část země, kde je pořád teplo. No, to tam
pořád tužíte. Krišpíne, ty to tam znáš, ne? Jejda, na Moravě jsem se měl dobře. To tady v pekle samé olodané staré kosti z mamuta. Ale na Moravě, tam, kam jsem přišel, tam mi postrojovali klobásky, škvarečky a tlačenku mi dávali až pod nos. A to pívečko bez maláčky. To bylo tak dobré, Ano, Krišpine, správně, tak to je Morava, to tam trefíte. Potom musíte najít vesnici s názvem Višně. Ta je někde tady. Tam. A tam najdete hospodskou lídu, číslo popisné 520 a přivedete ji sem. A ne, že budete vymýšlet nějaké lumpárny nebo úkoly, aby vás obelstila. Takový chytráků už tady pár bylo, to bylo lidem líto, no fuj. A jakže se tam ta z ty Višně jmenuje? Tak přesně tohle jsem na počekala. Takže, ještě jednou, hospodská. Lída. Číslo popisné. 520. Ale slyší na jméno. Lidunka, Liduška, Liduška. prostě ty jejich zdrobnělý míše, co vymýšlí. Ale pozor, má nevlastní dceru Lidunku. Tak ta je čistá Lily, tak tu tady nechcem žít. Takže ještě nějaké otázky? Ne. Takže Krišpíne, vy nezapomeňte změnit své podoby, jasné? Neboj se, čertičko, dělám z nás krajánky. Ale to ti říkám, zítra nás tady čeká talířek povidlových pekáčků. Richardy, buchty. Tak, pekáčky, buchty, ne? Luci, jenom na boku. Jo? Mazejte čertička. Šup. Jenom to odešlo a už to zase myslí na žvanec. Já se jenom bojím, jak to moravské pokušení vydrží. Každá pozemská i nadpozemská bytoství, že tam mají takové dobroty. No, proto jim to ti Čecháčci pořád závidí. A my proto musíme udělat nové nerezové křídlo. A já to jdu hnedka zkontroluji. Luci, už by tu rampu uvařila. A dejhle, nikde nikdo, jak to? A rampa studená, láry, fáry, temhle žbáry. Konečně je teplo. A ještě něco chybí. Cože? Moje knihy na zemi. No, to si spolu. Ježiši, ještě vyřídíme. Jen co to pozbírám. Ještě bych si kousek dala. A co bych čertitku nepomohla. Láry, fáry. Kamarády, mňám. Koho to slyším? Tetičko Frankovko, vy a osobně? Vás je pořád někde slyšet, ale vidět ne, já vás zdravím. Nazdar pekelnej. Jak to, že tu nikdo není? To je na dlouho teda. Spíš mi řekněte, co jste si s tou mojí stříčkou udělali. O to ty se nestarej, to je mezi námi. Hele, a když už jsme u toho, beru si knihy, dokumenty a odlétám na pobočku číslo 10, už je potřeba přesunout ty malý čertíky do pekelné školky. Včera už bylo pozdě. Tak si myslíš, že jsem pořád v lustě? Město to zařídit musí. A nemyslí si, Argo, není to nic jednoduchého. Teda na to jsem úplně zapomněl. A kolikže jich vlastně má být? Podívám se do papíru. Milej, zlatej, rohatej, začni konečně ouřadovat, nebo se z toho zblázníš. Já už mám návrh na senior peklo. A ne počítat nějaký nováčky. A Antia už taky tu práci nezastane.
Tak neokouněj a dej mi sem razítko. Domluvila jsem Uzlu, aby přiletěla a udělám určitě Luci radost. A určitě dvojnásobnou, protože já už tady nebudu. Teta, hned to bude. Hned, Luci tady není. No tak, teta, moment, pohledám razítko. Někde tady mám, ale nemám dneska zrovna svůj den, no. A tady je. No to trvalo. Díky. A nezapomeň ochutnat rapuku. Dneska se obzvlášť povedla. Teta, ona Luci totiž trénuje na pekloše. Cože? No na To pekloše. je to za čertovinu. Teta, to není žádná čertovina, to je nová kuchařská soutěž a pořádáme ji s pekelnou pobočkou číslo 3. Teta, to mi neříkejte, že o tom nevíte. Luci o tom pořád mluví. Ale takový roboty mě nezajímají. Já mám na starosti důležitější věci, než nějaký čertovla. Pekloše, teta, nevíte, kde je anciář. Milej zlatý, anciář vyřizuje svrchností. Tak, peklu zdař a začni konečně úřadovat. Peklu zdař. No tak, už vím, že je anciář, ale pořád nevím, co vyřizuje. Neví tady někdo, co vyřizuje anciář? Neví. Já si dám aspoň tu rampu. Tetička pořád tvrdím, že je lepší a lepší. Lepší a lepší. Teda. No, to bude mít Luci radost, opravdu se jí povedla. Ta je mňamózní. A když má pochvalu ještě od tetičky, ta bude mít radost, musí mi to hned říct. Peklu zdáš, pane Argo, peklu zdáš. Už je to zařízeno, už je to hotovo. Nesu ti podklady pro nové smlouvy z odpustku. Co to tam nahoře zase vymysleli. Ale, že toho je, tak, tady něco voní. Rampucha. No jo. A dobrá. A ta Luci, ta se nám lepší. A tady nikdo není. To je po čertech divné. Anciáři, už jsem tady. Omlouvám se, Luci, že jdu tak pozdě, ale Uriáš měl upovídanou. A od něho se vždycky něco dozvím. A že to jsou pikantnosti. Pikantnosti, anciáři. Že ty nám začínáš, člověče. Ale že u svaté brány má službu náš Uriáš a ten ji pronel. A to je taková makla. S těmi dvěma utíká čas nějak rychleji. Já jenom doufám, že letos bude Petronel sedět u svaté brány. Protože to, co vyvedl loni, to my, ale ani oni, to jsme nezažili. A počkej, anciáři, jak ty si vlastně vyřídil, kolik letos pošleme čertů a jaký bude náš kraj? No, Luci, řeknu ti to upřímně. Maximálně 2. A kdyby ani ti nebyli, vůbec by se na nás nahoře nezlobili. Snažil jsem se, dělal jsem, co jsem mohl, ale nemáme dobré recenze. Takže maximálně 2. Maximálně 2. Tak to nechci slyšet Frankovku, ta si nás pěkně podá. Slíbil jsem, že pošleme Krišpína z Bonifáce. Cože? No, nedal se nic dělat. Krišpína z Bonifáce. Ti ale dostanu těžký úkol dneska. Vždyť oni mají donést do pekla hospodskou lídu z višně. A to je pro ně dost těžký úkol.
no to je pro ně... I když, počkej. Podle mých propočtů by vlastně ráno mohli být tady. Takže... No když tady ráno budou, No. to mají ještě dost času na přípravu. A já jim samozřejmě rád pomůžu, jako ostatně vždycky. Anciáři, ty nám přece jen začínáš, člověče. Já pro tebe vymyslím nějakou práci. A už to mám v pravém křídle. Nové nerezové kotle, anciáři, no. Ty už budeš vědět, co s tím. Ano. Tak šup. No šupajda. No šup. No šup. Já si tak umím se vším poradit. Všechno mi jde. A tady by se sedělo. Kluci, šertisko moje. Fuj, vůbec na mě nemluvte. Vy jste mě pěkně vypekl. Já je přece poslal schválně, abychom tu mohli být spolu, sami. A vy si myslíte, že vám to tak lehce lehonce odpustím? No neodpustím. Vždyť jak já jsem tady mezi ní vypadala. Jako nějaká služebná. No, ba co hůř, jako nějaká holka z vršku. Ale to já, pane Ardu, přece nejsem, ne? Nebo... Nemusela být, teda, kdybyste se konečně osmělil, že? Však ty má pekelná Jistříčko, víš, že jsi moje štěstí. Co já bych si tady bez tebe počul. Ale konec řečiček, dost slibování. Od tohoto večera si moje Luciferová, paní Luciferová, ať se děje, co se děje. Nebudeš se papa, ty můj zlatý, rohatý. Takové vyhlídky, co tě můj zlatý čekají. Tohle peklo ještě nezažil. A na téhle straně tady bude můj pekelný trůn. A na téhle straně zase bude tvůj pekelný trůn. No, musí to tady mít nějakou úroveň. A tady nám chybí pekelná knihovna. Tak tu, zabaví neuspaleného vína. No za tu nepevedenou Aničku, co nám sebou milem přinesli. No musí to tady být luxusní. Argo, luxusní. Dost, ty mají Jistříčko. Takové změny, svatba rozhodně ano, ale na takové změny není peklo zvyklý. Kdo to kdy viděl měnit interiér pekla? Ale tak chceš, abych byla tvoje Jistříčka, ne? Chceš? Tak myslím, že nemáme o čem mluvit. No ale ty přece víš, co já mám ráda. A nechceš si pokazit naši společnou pekelnou noc. No nechceš, Tak se mi zdá, že jsem tam, kde jsem za celý svůj pekelný život nechtěl být. Ale chtěl. Nebo by dáš košem? Já si můžu svůj pekelný oheň zhavit někam jinam. Ale ne. A s někým jiným. Pojď za mnou, ty moje Jistříčko, ať si tě užiju. Ty formality, ty probereme potom. Jo, ještě jsem ti zapomněl říct. Frankovka ti pochválila tu rampuchu. Je obzvláště mňamózní. Frankovka! No ano. Ta má ochutnávat moji rampuchu. No ale chutnala jí. Ale je to moje rampucha. Ale byla mňamózní. Ale rampucha ji nemá vůbec ochutnávat. Ale byla mňamózní. Něco mi říkalo, že ti tři něco vyvedou. A kdo to teď musí dát dohromady? Kdo? Moje maličko. Když já jsem Myslel, ale nedomyslel. Místo hospodské lidi nám donesli lidunku. Takovou čistou duši. Ještě, že máme toho anciáře. Ten nám to tam nahoře tak pomůže vyžehlit. Už jsem mu poslal zprávu a doufám, že nás nesklame. Na co koukáš, ti můj zlatý rohatý? No vidíš to, anciář, na toho bych úplně zapomněl. I když měl na starost to nové křídlo, tak tohle nepočká.
Dunku, co my s ní tady? Za chvílku tu máme pekloše. A jaký před pobočkou si utajíme? No, ona jenom promluví a jako by tu byla sama matka představená. Víš ti co? Posadíme ji do poroty peklošéfa. Namaskujeme ji, jakože je jedna z nás. Provedu takový malý kouzlo, přijde na den ohlas. No a pak to po počce 3 vysvětlíme, no prostě, jaké jste byli v šlamastice a tak, no rozumíš, no. Já vím, není to zrovna hodno mého postavení, no tak co už, no. No Argo, to by jako mohl být dobrý plán, ale počkej, vždyť tohle zavání člověčinou. Za pobočku 3 přijede čert Čmuchal. Čmuchal? Čmuchal! A ten pozná člověčinu jen jak si letí. Já s tímhle nesouhlasím. Já navrhuji hrát fér. Pošleme na pobočku 3 zprávu, no a hrajeme to si fér. Máš pravdu, Čmuchal. Já věděl, že jsem si dobře vybral moje Luciferová. Lépe jsem si vybral nemohl. Tak a už toho necháme a půjdeme, bo bude peklo plné jistříček. Půjdeme pro tu naši zprávu, tak pojď. Bonifáci, já se nemůžu ani na sebe podívat, ať jsme se dostali tady na tu černou listinu. Takovou se svatým Mikulášem s Nadělkou nepůjdeme. Já vím, je to moje vina. Nechal jsem nás sedět v té hospůdce, hráli jsme mariáž, no vina je na mé hlavě, já si ponesu veškeré následky. Co tě nemá? Když jsme v tom všichni 3, nám se tam taky líbilo víc než jinde. Jen když si vzpomenu, no hned bych si dal po jejich medicínu. A počkej, ty už víš, s kým bude chodit Mikuláš? No jistě, že vy. Anciák, když šel nahoru, že jste náš průzví, tak mě tady tu listinu vrazil do ruky a říkal, že za naši pobočku jsme byli vybraní vy 2. Opravdu vy 2? No. Ani se mi tomu nechce věřit. Ale byla by to nádhera chodit společně se svatým Mikulášem, že? No, když mi bylo tak o půlku míň, tak před 150 lety, tak to jsem měl s Mikulášem poprvé. A můžu ti říct, Bonifáci, ten mě tak komandoval, ale to víš, byl jsem mladý černý, ale on, takové divoký, dokáže skoro ty. Povídej, Krišpíne, nikdy jsem tvůj příběh neslyšel, prosím. No tak dobře, tak poslouchej. Bylo to 5. prosince. A ten den je velice důležitý, jak pro nás tady dole pekle, tak pro ty, co sedí na výsostech. Tomu ti předchází strašně dlouhá a těžká příprava. Kort pro takové nováčky, jak jsem byl tenkrát já. A moment, a kdo sedí na výsostech? To vás to v té škole učí. Ty nevíš, kdo sedí na výsostech? No přece boží služebníci. Ti nejdůležitější. Třeba svatý Mikuláš. A nebo svatá Lucie, co se v noci opije. Která mě plete, to v noci opije. Aha, už vím, už tomu rozumím. No, bylo tak 3/4 nebo půl, zkrátka 3 hodiny. My jsme s Anciákem vyšli před pekelnou bránu a čekali jsme, jak se dní slavnostní zvony. A za chvíli, těm konců, těmi zvonci jdeme po světě od vesnice k vesnici. To víš, nemůžeme někam přijít jen tak bez pohlášení. A kdy se přidá, no, svatý Mikuláš s andělem? Svatý Mikuláš s andělem se stoupí od nebeské brány a my se k ním připojí. A když se setmí, tak vyrážíme do světa. No, někdy vlastně, někdy jak kdy, podle toho, jak se rozhodne svatý Mikuláš. Ale můžu ti říct, Bonifáci, Mikuláš, ten má secakra hluboký hlas, vám se hrabe náš učitelský. A já jsem vymetal kde jakou sněžnou muldu. A Anciák se mnou, to ještě byl mladý černý. A zlákali jsme i anděla. A ten si ho plácel do směru a udal tam opis křídel. To s námi chodil Angel Rafael.
A od těch dob děti dělají se s ním andělíčky. A ti, co jsou hodné, to zdraví jak rybičky celý rok. Ale horší, je to s těmi zlobivými. To muselo být dobrodružství. A co bylo s těmi zlobivými dětmi? No, to by bylo, no. Nedostali od anděla žádnou dobrotu z košíčku. A když bylo nejhůř, tak si s námi do pekla. To bys nevěřil, jaký zkušení si na ty děti všechno pamatovali. A třeba na Maruši Podníkovou věděli, že zatajuje okolí před svou maminkou. A ve škole při vyptátek na schvál ve slově žížela psala prodej. A třeba na Petříka Kovánu věděli, že krade bonbony svým sourozencům. Ale nejvíc bylo těch, no neposlouchají své rodiče. Počkej. To byl Petří, Hanzi, Franti, Jan Milka. Říká si ani všichni nevypadali. Počkej na to. Na každého všechno věděli. A i ty Krišpíne. A ti zkušení věděli všechno. Já jsem si to tak nepamatoval. Ale ty máš takovou růžu v očích, to měli i ty děti. Ale stačilo, když si uvědomili své zlobení, řekli nějakou pěknou básničku nebo modlitbičku a všechno se mazalo. To ti byla jedna horší, která se jmenovala Helenka. Taky zlobila soudružku učitelku a i paní učitelku. A rodiče zlobila, ale uvědomila si své zlobení a slíbila, že bude hodná. A darovala mi tady ten červený šátek. Občas se na ní kouknu do pekelného zrcadla a vidím, že svůj si splnila. Roste z ní hodná holka. A vidím, že ten šátek nosím stále. A co tady bude se mnou? Už jsem tu druhou noc a stále mě byl sem a tam a zase zpátky. Přece někdo musí jít, tak se dostanu zpátky k tatínkovi. No jo, jenomže nikdo z nás neví, kdy to bude. A co tak budeme dělat? Můžeme si třeba povídat. Zeptej se mě, na co chceš. Určitě tě musí něco zajímat. A po tebe? No mě. Ty bys popletla i to, co se poplet nedá. Momentíček. Ansiáš rozhodil své sítě a naše vrchnost také poslala potřebné dokumenty nahoru. Tak, Lidunko, tak si myslím, možná snad asi, ale já myslím určitě, natáhnu své uši a slyším. Lidunko, neboj, do Vánoc budeš určitě doma. O Vánocích? Já přece tu druhou noc a je přece červenec. Ale kde pak, u vás na světě už není červenec. U vás na světě už dávno skončil srpen, tam podzim. U nás v pekle čas plyne daleko pomaleji než u vás na světě. Tím je peklo světoznáme. Chudák Taříček, musí mít velký strach. A tolik práce prostě se nám nezastane. A Maceška, já ho spíš utrápí, než se. Ale proč, Lidunko? Pláč ti vůbec nezruším. Přece si nechceš tak krásně očím vyplavit. Podívám si, tak hodný. Ten nejhodnější na jatáře. A tady vás všechny mám a myslím, že přináším dobré zprávy. Pozorně mě poslouchejte. Naše vrchnost oznamuje a dává všem pekelným pobočkám na vědomí, že pokud se do našeho pekla dostane nešťastnou náhodou čistá duše, lze ji na svět přivést společně s andělem a se svatým Mikulášem, no a tím zabráníme chybnosti. Takže nedojde k pochybení. Čistá duše Lidunka se může na velký den vrátit domů, no co vy na to? Třikrát se radujme, a to bych chtělo nějaký daneček. A peklo, peklíčko, v pekle máme teplíčko. Čerti radují se trošičko, že propustíme na svět čistou dušičku. Tak už víte o té nové zprávě, jak jsem viděl a slyšel. Ano, Anciáti, moc
krát ti děkujeme. Lidunka by bez tebe tady zakořenila snad na 100 let. Jsem vaším službám. A opravdu půjdu do světa s andělem a svatým Mikulášem? No jistě. A vezmete sebou Lidunku a přivedete ji tatínkovi. Ať napravíte, co jste spackali. Takové štěstí. Moc vám všem děkuji. Už jsem nedoufala dobrého konce. Tak a do stradování. No, kam šel ten Bonifác? No, Bonifáci, kde seš? Pojď sem. Takže, Anciáři, prosím tě, věčný Bonifáce už do přípravy. Okamžitě a nachystej ho na cestu na svět. Tak a Lidunka s Havkou, vy půjdete pomoct Frankovce do školičky, pomůžete jí třídit malý čerty, tak jo? No a pro tebe, Krišpíne, má taky něco, jo? Máme tam málo dřeva. Tak, Krišpínku, běž a nachystej nějaké dřevo, to ti jde. Tak a já se konečně můžu věnovat svému pekloši. Já bych měla prvně začít receptem. Ano, recept. Kde ho je mám? A tady. A musím si to všechno napsat. Tak já si píšu. Jistříčkové pekelná, neuvěříš, jaké nesu noviny. Můžu hádat? Anciář připravil Bonifáce na velký den a ti odnesou Lidunku zpátky na svět. No, a pak pomáhá Frankovce se školičkou. Jak to víš? Já prostě vím. Já věděl, že všechno začne fungovat, jak má. Je vidět, že na ně platí respekt a můj pekelný pohled. Argo, tak teď si mě opravdu smál. Ale já jsem spokojená, když ty jsi spokojený. No a pak jsme prostě všichni spokojení. Teda nám se tu bude, ty majstříčko, nádherně vládnout. Budeme volat Bonifáce, děti. Bonifáci. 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 Bonifáci, vezmi Lidunku a počkejte na Mikuláše s andělem. Lidunko, ničeho se bát nemusíš. Zvoní, stále zní, tak si přeji ještě jednou. Matýková, švacíky, Anička Pekárková, švacíky. Dobrý den. Děti, neviděli jste někdy Bonifáce a Lidunku? Kde? Tady. Dobrý den, Bonifáci. Rád tě poznávám. Tebe, jsi Lidunka? Tě rád poznávám. Ti Bonifáci. Zároveň se vede anděla. Chvilku počkej. Ty, Lidunko, pojď se mnou. Tady počkej.
Ale když budete hodné, tak možná i anděla vám něco nadělí. A i na Bonifáce se můžete spolehnout, nebo na kteréhokoliv pekelníka, tak někdy příště v pohádkovém pekle. A my vám zazvoníme. A ty už máš šuplky na tváři.